Takže vážení přátelé, vy nám složíte zálohu a my si budeme tady s družkou užívat, co? Ne my, ale oni. Jo, oni, vy si budete užívat slunce, moře, nádheru, pláže a my vám mezi tím nainstalujeme tyto virtuální solární panely, virtuální baterie, virtuální měniče a vy nám to v reálných penězích zaplatíte, co vy na to? Ty tomu jako rozumíš, miláčku? Tak samozřejmě tomu nerozumím, ale je to reklama, že? No. Nedejte na poutavé reklamy. U nás najdete kvalitního dodavatele nejen fotovoltaických elektráren podle ověřených recenzí. RefSite. I hledání může být radost.